Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, uctivě. Děkuji, dobrý večer. Je to dobrý, Číňani odjeli, je klid, akorát se vyšetřuje, kdo byl proti tomu, že přijeli a nějaký lidi dostali do držky, no ale jinak dobrý. Oni si teda těsně předtím, než odjeli, koupili bohužel náš slavný fotbalový klub Slavie. Proč myslíte, že si ho koupili? No tak mají hvězdu. A hodně rudý. Čili no to vypadá, já myslím, že perspektivně budou hrát v čínský vlajce, jako kdyby hráli jinak. Ale tam už se to mele, jsem koukal, už jsou tam nějaký problémy. No to bude, to víte. Náš fotbal a Čína, je to určitá vzdálenost a rozdílná tradice. Do toho jsem koukal, že prezident Zeman sem na výročí Karla IV. Zve různý představitele šlechtických rodů ze západu. Nikdo sem zatím nechce. To se celkem nedivím. A já myslím, že by bylo lepší zase pozvat Číňany. Ať to s náma oslaví Karla IV. S tím, že dokonce ty, co by jsme pozvali, už by tady zůstali. Pak by se pozvali další. To pro Čínu není problém. Že bych pozvali třeba 10-15 milionů. A pak by nám nezbývalo, než mít červený svetr, jako měl prezident, což by jsme nosili všichni, co jsme původně byli Češi. A nebo já nevím, myslíte, že to bude jinak? Já totiž mám takový pocit, že bychom tentokrát mohli hodně doplatit na to, když nám to bude jedno.